Tak zdravím vás kamarádi, vítám vás u dalšího videa. Jak už mě většina znáte, tak já se jmenuji Dan Volny a učím vás nějaké super tipy ohledně moderní IT technologie. A dneska si ukážeme software, něco jako na nahrávání videa. Něco vlastně podobného to od toho, nechci teda dělat nějakou úplně reklamu, ale je to teda z těch lepších, možná si najdete i nějakou alternativu. Je tam 30-denní měsíční trial, tak si to jdeme prostě vyzkoušet ohledně print screenu, jak si můžeme prostě ulehčit práci třeba na nějaké jednorazové projekty, třeba nějaký blog, nebo město třeba může hodit na to IT. A tady si už mám skopírovaný odkaz na to stáhnutí, tak jsem se tady vložil do notepadu, jenom si spustím prohlížeč. Budeme ho testovat na vzdáleném počítači, jo, tak vypadá. Aspoň tady neruší to Camtasia Studio, to bude jednodušší, bude tady větší výkon. Máme prostě ty videa kvalitní, tak to mám hrozně hodně otevřeného, tak tady se můžu aspoň soustředit na tohle, tady budu mít otevřené jenom prostě tu záložku, než na svém lokálním počítači, takže lepší ho napracovat na tom vzdáleném, jo, a stáhnem si ho tady, akorát muset asi pozastavit stahování možná. Tady akorát pozastavím stahování. Dáme free trial pro Windows. Jo, tady už mi to nabízí, se to stahuje, jasné. Prostě soubor si uložíme. Už se stahuje, to bude aspoň rychle stáhne. To můžeme zavřít, necháme jenom toto stahovat. To 211 MB. Takže tu minutu asi, to až potom si stáhnul už, já už to bude, jsme v 50%. Teď už to valí. Takže se nám to tady super úplně stáhlo, takže vám aspoň ukážu i tu instalaci. No. A už to načítá, už jsme nemuseli zobrazit ve složce tady stažených souborů. A kdyby nám to mělo načíst. Jo, já musím akceptovat jejich licenci. Takže to instaluje. Musím tam projde stejný e-mail, stanovu se zaradí nej. Vidíme. A to zase instalace. Tady aspoň povolím to stahování zpátky. Pokračovat. Super, to můžu ukázat další videa. Tak se tady stahuju. Server 2012 do VirtualBoxu. Prostě to můžu ukázat. Ty věce, nemusíme všechno instalovat na jeden server. Prostě jedno tak jednorázově. Tak. Tady to bude si zase nějakou dobu koukám, že instalovat. Jestli to tady aspoň takto otevřu a pozastavit. Tak, už jsme to tady potvrdili, že to bylo úspěšně nainstalované. Tak by se ten program měl asi pravděpodobně spustit. Hotkey, yes, chceme použít ten hotkeys. Dáme trial.
Firefox. Tak, vyplně nějaký e-mail. Okay, dáme další. Jo. Ono už to zaregistruje, tam mám i heslo. Nějaký vlastně ten účet, to po vás bude chtít založit, takže tam bude chtít ještě možná nějaké údaje vyplnit, tak prostě se tady přihlásíme. Uvidíme, co se stane. Dáme třeba toto vyberem, anebo nějaký test. Třeba tutoriál, kontext, tak. Trénink, tutoriál, kontext. Super, takže nám to zase chvilku hrabe. To se vlastně sparuje s tady tím. Turn, tady by to mělo zmiznout. Tak super, to nám zmizlo. Zdáno tady ten kaptur. A dejme tomu, že třeba budu chtít dělat nějaký návod, třeba co týče VirtualBoxu, nějaké screamy. Třeba ohledně mého VirtualBoxu, protože tady zmačknu print scream. Aha, takže a ten print scream umožňuje takto třeba vybrat. Něco značí, to bude černé, tak třeba tady ty ikony. Jo, potom dám fotku. A ono prostě nám tu fotku tak to třeba udělá print screen. Zmačknu třeba kliknu tady vedle třeba ten VirtualBox, dám si print screen a mělo by to tady zase vyskočit, jo, no to jo, a můžu si třeba označit třeba jakou má paměť, tady toto třeba nastavení pro VirtualBox, jo, to dokonce mají měřítko, což jsem tady to no špatně a tady všechny ty prostě screeny se nám takto ukladají. Pak stačí vybrat určitý screen, dát tady file a uložit třeba jako, nebo můžeme tady trošku poupravit, tady nějaké možnosti jsou, které můžeme. Nebo to můžeme prostě někde sdílet, třeba do Camtasy, studia, jo, někde to prostě můžeme sdílet. Tady jste dokonce možnosti přímo to sdílení, jo, Google Disk. Tady třeba OneDrive, ten by tady měl být. Takže send to business. Aha, on po mě chce login, už si. Je tady online. No třeba můžu v print screen dělat i tohle, ale. Co jo, to neprošlo. Tam možná tím je to je, musím odkliknout a teď, aha, to po mně, jo, ten program je asi screamovat. Můžeme klidně udělat druhý print scream. Třeba tak. Budeme zrušit, recon video, to můžeme dát. Prostě to vyfotíme, nebudeme z toho dělat video. Tak. Tam mám e-mail. Hlásíme, ono se to tam nahraje. No, to zkontroluje účet, jestli existuje. No, to je prostě teď jenom zpomalené. Jo, a ty možnosti tady určitě prostě jsou. Si to nahraje na Google Drive, na Google Disk.
Jo, a prostě ten obrazek mít, jo, se všema, prostě tam jenom už potom na Google diskách umíte pracovat, s Google Drivem ten obrazek můžete sdílet, takže takto jednoduše jdou prostě poslat print screeny, a tady musím určitě potvrdit. Povolit. Jo, tady nějaké potíže došly, to je jedno. To prostě už řešit tady nebudu, takže ty screamy, tak to prostě umí vytvářet. Takže to je asi na tomto videu teda, co jsem vám mohl ukázat všecko. Pokud se vám to líbilo, určitě sdílejte, nebo když najdete alternativu, určitě můžete psat pod video tohoto softwaru, třeba i co je zdarma. Jo, určitě se na to podívám, otestuju to, udělám třeba na to zvlášť, jo, klidně video. A určitě budu rád, protože to samozřejmě budu používat. Jo, třeba budu tvořit nějaký blog, nějaké články, tak se mi to určitě bude hodit.